Ahoj, jmenuji se Matěj Novák a dneska jsem si pro vás připravil na Štubaji svých 5 oblíbených triků. Je nutný říct, že ty triky jsou teď asi moje top, to co mě baví, ale nemám žádný jako extra životní lásky v trikách, takže dělám víceméně to, co mě baví, nebo do čeho mě teď napadá nějaká inovace. Začínali jsme trubkama, takže jsem si pro vás první trik připravil transfer do lipslidu. Já rád do tady těch věcí skáču, úplně nejsem žádný jibový král, takže mě furt baví víc to skákání do těch věcí. A ten trik mě baví, protože se na to dobře dívá, že letíte vysoko, bylo to na zetku dělaný, takže máte možnosti kontroly toho triku a vypadá to dobře, je to takový ne úplně jako klasický trik a baví mě ta dynamika v tom. Další trik, co jsem dělal, tak je blind 27 out a to je takový vděčný trik do slope stylu, který jsem se musel naučit, abych tam taky něco předvedl, abych tam nedělal úplně jako samý rybárny v těch slope stylech, abych taky měl nějaký hodnotný trik a na tom triku mě baví to, že jedete zádama dolů a pak se z toho tak hezky jako podíváte za to rameno a dáte z toho tu 27 ven, což je docela zábavný. Pak jsme další pořadí natočili backside 10 double cork s melon grevem. To jsem se naučil víceméně na jaře, nebo je to takový trik, který jsem měl v hlavě hrozně dlouho, ale stál mě asi 4 měsíce v oberlích a měsíc na vozejku, když jsem ho v Americe před několika rokama nedopadl úplně dobře. A konečně se mi to podařilo prolomit na jaře ten trik, tady to prokletí a vlastně jsme teďko, no, já nevím, jezdím 5 dní, hned takhle na podzim jsem začal zkoušet a super, že to tam padá a ten trik mě baví kvůli tomu, že všechny ty rotace, které jsem dělal předtím, tak byly z jednoho korku víceméně a to mě prostě baví nejvíc, že do toho znova položíte tu hlavu, kouknete se za tím ramenem a pak vás tam otočí krásně, takže to mě baví teďko asi aktuálně nejvíc. A další trik, který jsme si pro vás připravili, je taková moje obligátní záležitost backside 7 a zase jsem tady trošku inovoval tím, že jsem začal chytat do toho nose grab, jsem dělal minulou sezónu. Nicméně jsem tady zkusil párkrát ten nose grab protáhnout. Je to docela zajímavý trik a vypadá to trochu jinak než všechny ostatní backside 7, když si držíte nějaký indy nebo mute. No a poslední trik, který pro vás mám, tak je moje klasika, ze který jsem měl trik typ backflip, který se dá předělat všude, to je zábavný trik. Je to takový efektivní a přitom je to jako hodně muziky za málo peněz, takže si myslím, že si ten backflip užívám jako furt, dá se to dělat na všem. Zítra uvidíme možná i dubla. A doufám, že se vám jich 5 triků bude líbit, nebo líbilo a můžete třeba začít zkoušet. Kam se posunout. Díky. Čau.